Marti. Marti. Myško. Marti. Myši. Marti. No čau. Smáčkni tady křídílka. Smáčkni motýlkovi křídílka honem. Honem udělej. Honem mu něco pověz. Co mu povíš? No? Co mu povíš, Myško? Co ty mu povíš? Co? Co ty tomu motýlkovi povíš? Šusti, šusti. No, šusti, šusti, motýlku. Šusti, šusti, motýlku. Že? Co to ta mamka má? Pípko? Pípko? Co to ta mamka má v ručičce? No, no pověz něco. Pověz něco. Pověz něco, nebo tě tady kýku. No všechno tomu motýlkovi řekni. Všechno ty mu pověz. Požaluj mu. Požaluj tomu motýlkovi honem. No, požaluj. Žaluješ, žaluješ?